Velká honíčka, to nás dneska čeká, a proto zdravím a vítám u 10. epizody z naší Days Gone série. V poslední epizodě jsme došli sem, kde jsme našli ten hrob naší nebohé ženy. Myslím si, že není po ní, ale třeba se pletu. Každopádně my máme teď nový úkol, dohnat černý vrtulník, takže jdeme na to. Mám dotankováno, nazbíral jsem tady trošku matroše. Ať máme něco, každopádně musíme trošku pohnout, poněvadž mám obavy, že bych nesel pak natáčet další sérii, tudíž já tady budu dělat jenom tu hlavní dějovou linku a vedlejšáky a tedy budu dělat mimo záznam už, protože platinku tady budu samozřejmě chtít, ta platinka tady není těžká, au, to trošku bolelo, ale nevadí. Ale myslím si, že bychom to nesili do vydání Residenta 3. Takže tak, a to je pro mě prostě priorita tohle ta hra. Takže tak, každopádně jdeme na to. Chvilinku jsem nehrál, nějaký pátek, jak říkám, mám přetrčinil dost videí. A změna je život, ale co se dá dělat. Každopádně máme už i motorku trošku vylepšenou, já jsem si tam dal na palici ty osny, takže už to trošku víc štípne. Každopádně super, super, super. No, to je asi tak vše. Tak, výborně, výborně. A jak se jinak pomalinečku se zase blíží konec školního roku. Jak se těšíte, guys? Já budu mít za chvilku změnu zaměstnání. Po pár letech, takže také se samozřejmě těším. Možná to bude náročnější o sezóně, bohužel. Ale třeba také ne. To je nějaká mrt. Ježišmarja, já jsem to věděl, že tam... Jo, kdy tady byl ten... Au. Tak pojď. Hajzlerem. Tak, my si dáme každopádně healing, to potřebuju, tady vyberu. Všechno mi dej hadřík. Jo, tady máme naši mod. To je moje nebo není? Počkej, kde mám motorku, já mu... Bro? Je máme štámhle? Vážně? Tak ji budu muset trošku opravit asi. Trošku nás to bude stát šrotu, ale to mě netíží, ten máme. Výborně. A pokračujeme o hospodu dál. Tak, super, takže už další bandity ne, please. Ale co se dá dělat, změna je život, každopádně my musíme dohnat vrtu, jeďte na místo určení, no tam jedeme. Ne, ne, proč já mám tady tušení, že se tady něco posl? Počkej, můžu to přeskočit? Ne. No tak to nepřeskočím ani za zlatý prase jako tohleto. Protože máme primární úkol dohnat černý vrtulník. Nero, samozřejmě vrtulník. Jsme tu. OK. Tak to nebylo úplně to, co jsem očekával, ale nevadí, nevadí, nevadí. Máme tady další tip. A, už je tam, už je tam. Jo, takže oba musíme teď sledovat. Ježiš, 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 takovejhle terén. Nech mě bejt. Sakra. Sakra.
Můžu mít? Nemůžu. Ucho? Nemůžu mít. OK. A jeď! Jedem! Tak jedem, uhni. Prdně na tebe teď. Teď je tamhle, jak jako se zdaluju, jo, takhle on jako na mě čeká, jo. OK, jako nezlobím se. Sledujte vrtulník Nero, no. Sorry. Kam já to jedu? Tady je trošku jako docela nebezpečný cestování evidentně. Jo, tady bychom se dostali za chvilku k té prokletý takroví, ale ta mě teď moc jako nezajímá. Sorry. Ty krás, ale už. Jsme tu? Dobrý, easy. Zaber! Jedem. Jasně. Jasně, hele, my to zvládneme, my jsme králové. Jsme tu. Tak, teď jsem zvědavý, co to bude, až to bude. Každopádně jako nebezpečný, asi nás někdo evidentně nemá rád. Ale co se dá dělat. Každopádně, prezidentu to byla Umbrella, tady je nějaká Nero korporace, ježišmarja. A uvidíme. Wow, no málo jich tam teda rozhodně není. Oh shit. Jo, takže my budeme jako mu... Moment, kolik jich jako je? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ještě někdo byl. Vím, že jich tady bylo víc. Tak pojď. Počkej, máme tu vábničku, ne? Easy. Mám tě. Easy boy. Tak, ještě se budeme tady kytky.
To byla dobrá akce. Okay, tady máme nějakou bylinku. To je rad. Jo, munici, to je rád, to vezmu. Tady máme nějaký ten healing. Výborně, ani jednu z toho nevezmu. Fajně. Nevadí, nevadí, ale tady nějaká bylinka, tak to taky rád vezmu. Levice vytrvalá. Jo, to je hodně levicový. Teď jsem se málem posral, jako. Hej, zel jeden. OK, OK, OK. Takže O'Brien samozřejmě víme my moc dobře. Co je? My samozřejmě moc dobře víme, kdo je O'Brien, to je ten, co zachránil naši ženu. Měl ji zachránit. Takže uvidíme. Každopádně si myslím, že tam to byl fake. Jenomže on si to myslel něco, jako bylo ve Far Cry. Ale třeba se pletu samozřejmě, jo. Každopádně uvidíme. Takže teď už máme vysílačku, můžeme je odposlouchat, což je super věc. Tady vidíte, že ženy jsou na silné a zdatné borce. Anyway.
So what's a nice girl like you doing in a place like this? You know, I ask myself that all the time. I do research. I study this. Thanks. I had no idea what research was. Sorry, I do plants. You study plants? Yeah. No, to je jako všechno, co řeknu. Yeah! Wow! To byla romantická cesta tam a zpátky. Vážně. Vážně. Ale. A je, bude boxerský to zápas. Ježíš, bojuj, ale... No. No tak, ale... No a teď už takový borci nejsou proti zbraním. Ne, Ježíš, za to nemůže. Takhle se balí ženy, no jo, to je ta pravá American Dream. Každopádně uvidíme teda, co se bude dít dál.
To byly zase ty vsuvky, ty vzpomínky, ty fany animace. Ale musím se vrátit do reality, to je trošku krutější pro nás. Takže víme, že ona studovala nějakou to bioinženýrství, respektive rostliny, takže si myslím, že to bylo právě ta neurokorporace. Nebo něco s tím spojené. A VR back. A Sara se jmenovala. Určitě to nebyla Conrová, ale to je jedno. A zrovna ten moment na mě nikdo nezautí. OK. A dej mi ty XPky. Taková fajn holka. Yes. Práce z minulosti. Yes. OK. Příběh. Tak, že my teď máme. Musím udělat další linku. Koupelný tábor. To nepotřebuji. Výzkumná lokace Nero. Já tady nepoznám, kde už co máme hotový. Jo, to už asi budeme mít hotový, tady to. Tady to určitě nemáme hotovou, ale to je jedno. My teď budeme muset, my jsme kde, my jsme tady, takže si budeme muset načepovat pohonné hmoty a budeme likvidátor samozřejmě, obřejmě pak jen Flake. Takže my dáme rychlý cestování, to bude asi pro mě úplně nejlepší. Což je super věc. A vaše motorka se poškodí pokaždé, když narazíte do nějaké překážky. Ano, no to tak jako bejvá, když třeba narazíte autem do milimetrového šutrdíčku, tak vám to opravdu nic neudělá, ale na motorce, no už ta rovnováha není taková, no, ale každopádně pokračujeme, musíme udělat ještě dneska jednu linku. Oh, bože, jsme tady, we are home. Sorry. Vejď se do tábora Hot Springs, no to k tomu jsem. Tak, necháme to tady motorkou. Dobrý, si můžeme asi opravit, no ano. 7% baliva, no tak to nám jako dobře vyšlo. Opraveno, výborně. Tak, ale já potřebuju... Tady trošku nějaké lepší surky potřebuju nabrat. Protože já jsem to vzal tou nejhorší možnou, no to je jedno, nebudu se rozčovat. Tady je ta krová, tam mě dispozice úkol, tam mě teď neirituje. Holka jedna, nebo baba jedna. Ale co tak to máme tady za romantiku? Jo, takže ty, já jako ty, já nejsem umělec, jo. Počkej, tady jsou zbraně, to je OK, ale potřebuji odevzat ty odměny, co máme. To pro mě bude taky velmi nutný. Tady jsou trofé, ty taky potřebuju. Prodat všechno. Výborně. To máme další jednu věcičku, tady máme kuchaře, tak tomu taky něco odevzdáme, aby se neřeklo. To nebude teda úplně tolik, ale... Výborně. A ještě si dáme vzít nějaký ty gany, protože potřebujeme doplnit zásobičky mechanik, potřebuji tam... doplnit... palivo. Tak, to máme další jednu věc. A tady máme Miss Takrovou, jdeme si s ním pokecat ještě. Tak, úkolovím.
Turnin's bounties have a few drinks. Seems like he didn't leave until early this morning. Well, Tuck, I don't run security, so why don't you just tell out about that? He beat a man, Deke, and a woman to death. Bowman and Hewitt. Her face was so smashed in, you couldn't tell it was her. Right? Jesus. Sassful, Limbo. Alki says they've set up shop at the old Forest Service Watchtower on the east slope of Three Finger Jack. Yeah, I know where it is. Well, hand in. I thought you might. Yes. Tak, ale moment, ještě musíme jednu věc udělat. Prvý potřebuji nějaké to střelivo. Obchodník, pojď. No tak ale. Oh, jo, to už je jiný. Kafíčko, žádlo. Bojová broka, bože, to je nádherný tohle. Každopádně já potřebuji udělat zásobičky. Doplníme munici. Tlumič na pistoli. Tak, a my jdeme pro motorku. Kde máme tu mapu? Já bych potřeboval teď, kde máme ten questík, to je tady, jo. Lovec odměn. Tam dojedem, to uděláme. Dneska ještě, protože potřebujeme spěchat. Jak říkám, budu dělat jenom hlavní dějovou linku už. Vedlejšáčky a tak to já si udělám na platinku mimo kameru, protože si myslím, že asi tu hru každý znáte už. Ježíš, co dělám, kam jedu. Tak, a my jdeme dělat lovce odměn. Sorry, ty jsi nějaký tvrdý. Ty jsi tvrdý chlap. Ne. Přesně tak, nemusím tyhle sračky poslouchat. Každopádně jdeme na to, dámy a pánové. Potřebujeme tady teď zničit nějakého Limba. Limbo to je docela dobrá hra. Každopádně to asi nebude teď úplně to, co potřebujeme. Každopádně už naše moto trošičku vypadá líp. Ne, vlka ne, nechci vlka. Zapomeň na vlka. Jo takhle, on tam někdo jako je pod mostem, jo? Nebo, ok, prdím na tebe, bro. Jo, nerostanice, jasně. Poškození z dopadů. To byly hrozný zvuky. Tak, to jsem zvědavý, co to bude za cápka. My máme jakoby pušky, zbraně máme, nějaké lékárničky, všechno vybavení máme, takže to bude... Kde? Kde? Jo, tamhle. Vážně. Tak pojď. Sakra. Stačí, ne? Hajzlova. Tak, my máme tady další úkol. OK, ale to teď necháme na jindy. To...
Mám tě. Hajzlerem. A my jsme teda, ojojoj, my musíme opravit moto, to není dobrý. Tak, pokračujeme. Čas jsou peníze a není čas ztrácet čas, každopádně musíme teda si hlídat motorku, musíme začít zase trošku jako sbírat šrot na tyhle ty chujárny, protože jsme na stavu nula a to není úplně pozitivní věc. Co se týče léčení, tak to jsme úplně za vodou, ale cílu lovu. Tak necháme tady svoji moto, bych tak usoudil. Mám tě, ty hade jeden. Tak pojď. Jo, takže nosí zelený kabát. OK, OK, OK. Tam byl jeden hejzlík. Co je, už nemůžu. Chci v ní. Tak pojď. Tohle mi dej. Jo, tady máme palivo, super, tady. Easy. Kam střelíš? Počkej. Taky nosí zelený kabát, ale... Tak jo, pojď, pojď. Tak kde by asi byl? Ježišmarja. Tak pojď.
Pojď! Tak, máme dalšího sundanýho hadra. Mám to. Jaký mistr? Jo, já jsem mistr, no, tak to já vím. Počkej, Olga. Nebuď tak jako akční, jo, co jenom... Bych neřekl, že já jsem na tom hůře než ty. Primární zbraň, ty máš ale tady tu krásku. Tak pojď. Mám tě. Přebijem si to. Tak vyrobíme tady pár obvazů. Tady máme nějaký to střelivo. Super, myslím, že jsme úplně v pohodě. A musíme... Další down. A já to tady chci prohledat, když už jsem tady. Kde seš? Jo, tamhle. Tak, máme, mělo by to být ale teď. Výborně. Tak, trošku máme jako jiný problém toho, že nemáme moc nábojů, ale co se dá dělat, s tím si nějak musíme poradit. Máme jedny náboje. Tady máme další náboje, výborně, pohoda lidi, pohoda. Jo, můžu jít i k motorku, jo. Jenom přemýšlím, jako jestli mi to je vůbec něčemu nebo ne, když budu mít jejich motorku. Tak, každopádně super věc, super, máme nějaký ten šrot, co jsme potřebovali. Tady máme lahve, tak ty se vždycky hodí. Pivní mok. Desku na mě nezajímá. Tak vyrobíme. Tak a můžeme zase nabrat. Jo, tady to ještě nemáme prozkoumaný, jo. Tak, výborně. Tak, tohle se povedlo. Pak to máme tady. Tady máme hatřik. A tady máme šrot, výborně, ten přesně potřebuju. Tak, vevnitř už jsme byli, jo, ještě tady jeden, pořád tady někde někdo je. O. Výborně. Ještě tady jsem se chtěl pojat. Tak, a už odsud budeme mizet, uděláme úkol a pro dnešek to ukončíme. Dej mi ty náboje, pojď. Super, super, super práce, povedlo se, jak jsme na tom, máme nějaký to střelilo zpátky. Tak, odevzdáme úkol, udělali jsme dva úkoly za během dne, což není vůbec špatný.
Tak, dáme si mapku. Výborně. Odevzdáme, měli bychom mít level up. Takže to už pak necháme na příště. Každopádně super, super, super. Myslím si, že akce byla. Bylo to takový jedna honíčka, kde nás sundal divoký čokl. A pak věc druhá, kdy jsme museli likvidovat tady ten tábor kvůli vlastně vzorku, nebo respektive důkazu. Takže super. Jasně. Super, a jdeme odezdat takrový. Yes, hezky krvavě. Oh. Máme hotovo. Máme nový cíl, máme si jít, ten, máme jeden nový dovezení bod, ten uděláme samozřejmě. Máme sedmou, potřebujeme co? Tady to mě nezajímá, teď já potřebuju tady to, jo. Orlí zrák, noční zloděj, zahradník. Když bude dosah vidění pro přežití, zlepšený dosah vidění pro přežití není prodloužený. Stisněte, aktivujete vidění pro přežití. Výborně. Tak, zkusíme to, jo. No to nejde, aha. A jo, tak není to špatný. Každopádně my jdeme teda za první si dobít tady našeho mechanika. Doplnit palivo, opravit. A my si to uložíme, každopádně příště teda víme, na co musíme vyčkat. Takže já si tady dám trošku toho saveu, rychlé uložení. A to znamená, že v 11. epizodě budeme pokračovat, máme co tady za úkol. Pokecat si... Jo, tady nás... Není tady bezpečno. Jsme za takrovou. Hot Springs, a mi se kdysi bývalo nadherné letovisko, jasně. Tak, my budeme příště pokračovat, takže lidi, já z 10. epizody se s vámi rozhodním, protože jste viděli, bylo podpořte berem komentem, lajkem a nezapomeňte, že všech 9 předchozích epizod je v tuto dobu ke slednutí. Mějte se a auf Wiedersehen.